Takže dámy a pánové, je tu další video o cukrovce. Já bych jenom chtěl říct pár věcí ohledně cukrovky. Nebude to moc sestříhaný video, nebude to moc upravený video. Já tady řeknu pár věcí, co si myslím o cukrovce, přečtu tady papírek, co tady mám a řeknu dál věci. Jenom v ohledě na minulý video, co jsem udělal, řekl jsem, že cukrovka je vážná nemoc. Změnilo se něco na mým postoji k tomu? Ano, změnilo se to hodně. Cukrovka, vážná nemoc vůbec není. Já řeknu na rovinu. Proč jsem říkal, že je to vážná nemoc v minulém videu, je ten důvod, jak jsem byl v nemocnici, kvůli tomu, kolik jsem dostal papíru k tomu. Já řeknu na rovinu, já tam mám papíru plnou prdel, mám tam celou bichli ohledně toho, vole. Vážně těch papírů mám víc, než kolik je stránkách v Bibli, ty vole. Jeden z důvodů, proč mám tolik papíru, je to, aby mě to vyděsilo asi, já nevím. A je to prakticky asi pro všechny. Když dostanete nějakou nemoc a jste s tím v nemocnici, tak k tomu dostanete prostě takovou bichlivost, že si z toho poserete a máte z toho hnedka větší strach. Já tady teda přečtu papír, protože to s tím souvisí, co tady hodlám říct. Tady ho mám připravený. Je to papír, vole, 5stránkový papír, plný nápisů, vole, a takových věcí. Já to tady přečtu, ten papír, nepřečtu ho celý, protože tady jsou blbosti prostě. Takže, páni a dámové, začneme tam, kde se má začínat, a to je nadpis. Diabetes mellitus, vole. To zní jako zaklínadlo z Harryho Pottera, vole. Diabetes mellitus. Diabetes mellitus. Jedná se o celoživotní onemocnění, které se projevuje zvýšenou hladinou krevního cukru, závorka, glukózy, konec závorky, tečka, vole. Cukrovka vzniká v důsledku nedostatečné produkce nebo nedostatečného využití hormonu inzulínu, který produkuje slinivka břišní. Já bych se tady rád vyjádřil k tomu, že ohledně cukrovky existují dva typy cukrovky se strašně kreativním názvem cukrovka prvního typu a cukrovka druhého typu. Potom ještě těhotenská cukrovka. Jak se liší cukrovka prvního typu a cukrovka druhého typu. Já bych řekl, že to je úplně jiný onemocnění. Souvisí to samozřejmě s tím produkcí inzulínu a se slinivkou břišní. Cukrovka prvního typu je vzácnější všeobecně a projevuje se tím, že slinivka břišní vám neprodukuje vůbec žádný inzulín a vy se ho musíte nahánět inzulínovými perama a musíte se kontrolovat. Tak poznáte cukrovkáře prvního typu, že většinou má na sobě čip, někteří mají i pumpu na sobě a většinou u sebe nosí inzulinový pera. Když už jsme u těch inzulínových per, tak řeknu tohle. Tohle beru jednou za den 14 jednotek. Já vím, že asi nevíte, co je jednotka, ale to je 1 volt. Ani vás nemusí zajímat, pokud nemáte cukrovku. A pokud máte cukrovku, tak víte, co je to jednotka. Tohle beru před každým jídlem. Ale ne tady tohle, to je moje záložní pero, který nepoužívám. Používám totiž tohle pero. Tohle je chytrý pero, který je společně propojený s aplikací v mobilu, která mě kontroluje můj cukr. Je to chytrý pero, tady máte prakticky, když jsem si aj píchnul inzulín, když takhle zmáčknete. Tam nevidíte ani pytel teďka. Jo, je to chytrý pero a upřímně ani nevím, kolik stojí normálně. Taky bych rád řekl, že pokud máte diabetes prvního typu, tak si řeknete, to vás musí stát hodně, tady tohle, ty náplně tady do toho, že to vás musí stát hodně, ty jehly, všechno, vole, tady tyhle ty pera, to musí stát strašně moc. Já to řeknu na rovinu, možná když jste v Americe, tak jo, v České republice to plně hradí pojišťovna. Hradí ty náplně do pera, tady ty náplně vevnitř, co jsou ty jehly, hradí pojišťovna. Dál, co hradí pojišťovna, tak jsou i ty čipy. Tím pádem všechno máte prostě od pojišťovny zaplacený, platíte 0 korun. Někteří cukrovkáři druhého typu si taky musí nahánět perama inzulín, protože cukrovka druhého typu je to, že vaše slinivka produkuje málo inzulínu, anebo prakticky se vám roznáší přes tělo strašně pomalu, nebo prostě máte zpomalený inzulín. Někteří teda cukrovkáři druhého typu už jsem viděl používat ty pera v nemocnici a jo, mají taky někteří čipy,
Někteří, kteří mají víc nemocí, což s cukrovkou druhého typu se pojí hodně nemocí dalších, tak ty prakticky můžou mít čipy a takové věci. Samozřejmě s cukrovkou se toho pojí hodně nemocí, co to můžete dostat. Je plno cukrovkářů, co prakticky chytívají celiaky, což musí být šílený. Já mám jenom cukrovku, nemám žádnou jinou nemoc, abyste věděli. Jo, takže já tady přečtu ty komplikace. Mezi komplikace spojené s diabetem patří hypoglykemické a hyperglykemické kóma, čárka, dále hrozí poškození ledvin, čárka, oční sítnice až nevratné oslepnutí, čárka, diabetická noha, čárka, poruchy citlivosti rukou a nohou, čárka, poškození funkce trávicího traktu, čárka, poruchy srdeční činnosti a další. Takže hypoglykemické a hyperglykemické kóma, to je, když máte hodně nebo málo cukru, tak prakticky chytnete prostě jakoby exa, chytnete, že máte, chápete. Dále hrozí teda poškození ledvin, to myslím, že je jasný, to mluví sám o sobě. Oční sítnice až nevratné oslepnutí, je plno diabetiků, kteří oslepnou, už u té ketoacidózy, co jsem chytil já, tak je možnost oslepnutí. Já teda jsem neoslepl, jenom se mě trošku zhoršil zrak, takže tak nějak. Tak, co to tu máme dál? Diabetická noha. To je dost častý pojem u cukrovky, diabetická noha. Podle pravdy je to, když vám oteče noha z černá noha a oni vám ji musí amputovat. Poruchy citlivosti rukou a nohou. No tak to myslím, že mluví samo za sebe. Poruchy funkce trávicího traktu. Já řeknu na rovinu, já mám sračku konstantně, takže tohle to není žádná porucha, to mám celkově. Poruchy srdeční činnosti, tím se myslí infarkt. A ještě jednu blbost by se vám tady rád přečetl, což, vole, dostanete tenhle papír a myslíte, že se z toho musíte posrat, vole. Tady přečtu tu blbost. Důležitá je právě, jídlo podáváme v menších porcích, ale v častějších intervalech, a to 6krát denně. A jako žít mám kdy? Jako kdy mám, vole, dýchat, vole, normálně. Samozřejmě tohle je blbost, 3krát denně, absolutně v pořádku, to je, vole, já vám jenom tady přečtu, co byste měli dělat, teda těch 6krát denně. Snídaně, přesní dávka, oběd, svačina, večeře, druhá večeře. Potom je tady i důvod té druhé večeře. Druhá večeře se podává proto, aby nedocházelo během noci k hladovění a ke snížení krevního cukru. Od toho je tady ten inzulín, aby prakticky, když si ho dávkujete správně, tak vám prostě bude přes noc ten inzulín jet v přímce, nebude vám lítat. Další věc, co bych tady rád řekl, je to, že plno lidí si představí diabetika, když někdo řekne, že má diabetes, tak si ho představíte takhle. Já to řeknu na rovinu, tohle plno lidí řekne, že diabetik má sklony k tomu, aby tloustnul. Já jsem pochopil, že to je blbost prostě, tohle je blbost. Tohle není žádná spojitost v diabetu a v tloustnutí. Žádná spojitost, žádná zdravotní spojitost v tom není prostě. Podle pravdy záleží to od člověka na člověku, jo. Některý lidi to přinutí i zhubnout, protože vidí, že prostě něco není zdravý a ví prakticky tady to, jako chápete, mezi diabetikem a obezitou žádná zdravotní spojitost neexistuje prostě. Jo, já vám přečtu tady potraviny, co můžu a co ne, protože tady máme plno diabetická dieta, zásady zdravé výživy a takový blbosti, tady mám zdravý talíř, vole, jako kde si to chcete přečíst, tak si to přečtěte, vole. Já řeknu na rovinu, já tady ani nechci vyloženě číst vhodné potraviny, protože vhodné potraviny. Maso, vybíráme libové druhy masa. Úplně bez žádného důvodu, libové druhy. Prakticky mi řekli, že můžu jíst jakýkoliv maso, jo, to není vůbec problém. Máme tady teda maso, ryby, vnitřnosti, uzeniny, vejce, můžu absolutně všechno zatím, jako tady máme, co tady máme dál? Luštěniny a teďka se dostáváme k něčemu, co je prakticky téma tady tohohle z toho většiny, to, co můžu, protože můžu fakt všechno a tady to máme. Mléko, polotučné. Nevím, proč polotučný, já tuk můžu. Potom tady máme jogurty. Do 3% tuku. Zakysané mléčné výrobky do 1,5% tuku. Tvaroh, polotučný. Sýry, ideálně se středním obsahem tuku do 30% tuku v sušině. Jo. Řeknu na rovinu,
Tady tohle je blbost. Já tuky můžu a tuky jsou prakticky něco, aj co by jsem měl jíst. Já teda ne, že by se měl jíst. Každej jí tuky, každej prostě si namaže máslo rád na chleba, vole. Tady v tomhle tom se vůbec nic nezměnilo. Plnotučný mlíko můžu taky, teda mám tady polotučný, můžu klidně plnotučný, je to úplně jedno, vole. Co by jsem tady strašně rád přečetl, ale je nevhodné potraviny. Protože to je dost zajímavý téma tady v tomhle tom a hodně lidí si řekne prostě, že něco prostě nemůžu jíst. Tak já vám přečtu nevhodné potraviny. Cukr, med, džem, marmelády. Takže cukr. K tomu se vyjádřím takto. Já vám ukážu, ale jaký nemůžu cukr vůbec. Takže ano, dámy a pánové, můj vztah k cukru. Tady máme kafe, který je neslazený. Tady máme kostku cukru, podporuju český vynálezí. Šubo tam, vole. Zamícháme to pěkně. A co se dál stane? Dám do toho mlíko. Bum! V čem je laktóza taky, takže taky cukr svým způsobem. Zamícháme to, vole, dohromady. A takovýhle je můj vztah k cukru. V pohodě. Zákusky, moučníky, cukrovinky, čokoláda, buchty, koláče, croissanty, sladké, trvanlivé pečivo, oplatky, sušenky a bonbóny. Zajímavé. Trvanlivé uzeniny, Herkules, Vysočina, turistický slám, Poličan, Godaj, selský slám. Tady není žádný důvod k tomu, takže vole, to klidně budu jíst, vole. Tučná masa. Zase tuk můžu, tady tohle je blbost. Tam mě řekla i ta nutriční terapeutka, byla u mě, tenhle papír mě dala a řekla mě prostě tohle, na to se nedívejte, to je blbost, tuky můžete. Sádlo, slanina, to je tuk, vole. Konzervované masné výrobky, tučné druhy sýru, plnotučné mléčné výrobky, zase vole blbost. Fast foody. Dámy a pánové, před 2 týdnama jsem měl Burger King. Odnesl jsem si z toho jednu věc. Ten Burger King byl moc dobrý. Bum! Nevhodná technologická úprava, časté smažení, fritování. To je zase společného s tukama. Slazené minerální vody a limonády, například Coca-Cola, Spranta, Fight, Mirinda. Energetické nápoje. Moc zajímavé. Alkohol, pivo, lihoviny, míchané nápoje. Dámy a pánové, a i když máte cukrovku, a i když nemáte cukrovku, alkohol nepijte, OK? Takže jo. Takovýhle já mám postoj k cukrovce. Takže tak nějak. Já bych teda ukončil. A jo, vy se teda mějte zase u nějakého jiného videa.